Zdravím všechny příznivce svobody. Vítám vás u dalšího dílu Svobodné poradny. Dneska si budeme povídat o nájmu bytu, a to z pohledu vlastníka. Takže si řekneme užitečné tipy a rady, pokud teda vlastníte nějakou nemovitost, kterou pronajímáte, tak víte, že je tam celá řada úskalí, a my si dneska řekneme ty základní vychytávky, jak těm případným problémům čelit. Tak já to mám rozdělené na dvě části. V první části si řekneme, jak přistupovat vůbec k výběru vhodného nájemce, jak postupovat, když už ten nájemce třeba má dluhy, když už ho tam máte, ale nějakým způsobem ten nájemce má problémy, má exekuce a tak dále. A v druhé části si řekneme přímo některá ustanovení nájemní smlouvy, které jsou velmi silná právě pro pronajímatele. Kdy vy v té pozici, bohužel to právo je nastavené tak, že leckdy ten nájemce má větší práva než ten vlastník, tak si řekneme některé typy, co napsat do nájemní smlouvy, aby ta pozice v případě problémů, kdy ten nájemce třeba přestává být solventní, dělá vám problémy, tak abyste vy byli v té výhodnější pozici. Tak v první fázi teda se koukneme vůbec na problematiku nájmu bytu. Víte, že s nájmem bytu velmi úzce souvisí adresa trvalého pobytu. Víte, že když někomu pronajmete byt, tak ten nájemce si tam může přihlásit trvalý pobyt. Nepotřebuje váš souhlas, to znamená, jemu stačí pouze platná nájemní smlouva, a i kdyby vy jste si to v té smlouvě stanovili, v té nájemní, že ten nájemce se tam nesmí přihlásit, tak takové ustanovení by bylo neplatné, kdyby to řešil soud, a vy teda nemůžete žádným způsobem nějak tomu člověku zamezit, aby se tam přihlásil k trvalému pobytu. S tím trvalým pobytem ještě velmi úzce souvisí. Ono se tvrdí, že to je jenom referenční údaj nebo evidenční, který nezakládá žádná práva k té nemovitosti. Ono to není úplně pravda, protože když máte byt, nastěhuje se vám tam nájemce a přihlásí se tam k trvalému pobytu, tak z toho vznikají různá práva a povinnosti. A souvisí to hlavně s doručováním, protože víte, že na adresu trvalého pobytu se doručuje. Souvisí to s určováním místní příslušnosti soudu, správních orgánů a tak dále. A souvisí to i s těmi exekucemi, když má ten nájemce dluhy. A jak teda vůbec si vybrat správně svého nájemce? Tak rada v úvodu je taková, že určitě vám doporučuji, i když dneska toto dělají realitní kanceláře, tak když se rozhodnete si pronajmout nemovitost sám, tak vám doporučuji, abyste se podívali na stránky centrální evidence exekucí cr.cz. To jsou webové stránky Exekutorské komory České republiky, která nabízí právě tenhle ten centrální, tuto centrální evidenci. Na těchto webových stránkách si můžete zřídit uživatelský profil. Nepotřebujete k tomu žádné oprávnění, takže kdokoliv si tam může zřídit uživatelský účet a ověřit si, zda kdokoliv má exekuci. Takže když bych měl zájemce o člověka, který by chtěl u mě bydlet v nájmu, tak mi stačí pouze jméno, příjmení a jeho datum narození. A když si zřídím ten účet v centrální evidenci exekucí a zadám tam ty jeho data, tak náhledem zjistím, jestli ten člověk má exekuce nebo ne. Je třeba si uvědomit, že v
té centrální evidenci exekucí jsou evidovány pouze exekuce, které už jsou ve fázi vykonatelnosti. Jo, nejsou tam návrhy na exekuci a tak dále. Jo. Jsou tam věci, které už jsou takzvaně v právní moci a vykonatelnosti. Takže když má někdo třeba někde zatím dluh ještě ve fázi mimosoudního vymáhání, tak to zjistíme velmi omezeně. To bych vám ještě doporučil různé rejstříky a registry, kde si taktéž můžete vyhledat osobu z pravidla podle jména, příjmení, data narození, jestli má teda nějaké dluhy nebo ne. Ale to je omezené tím, že editorem těchto registrů nebo rejstříků není každá instituce, ale například pouze mobilní operátoři, různí dodavatelé energií a tak dále. Takže není tam také obsaženo úplně všechno. Každopádně tohle je jeden ze signálů, ta platební morálka toho potenciálního nájemce, která vám napoví, teda jestli si toho člověka do nájmu vzít nebo nikoliv. Takže takhle můžete ověřit platební morálku toho, kdo se teda uchází o tom, že bude u vás bydlet. Právě jak jsem říkal, pronajímatelé zpravidla se právě obávají toho, aby ten nájemce si tam nenahlásil ten trvalý pobyt, protože právě pak z toho existují ty rizika těch exekucí. No a co se může v takové chvíli stát, teda když už tam ten nájemce si ten trvalý pobyt přihlásil a bude mít exekuce, přijde tam exekutor a bude nějakým způsobem zabavovat ten majetek. Tak zase z pozice pronajímatele, to znamená toho vlastníka, je velmi důležité mít dobře sepsaný předávací protokol. Víte, že existují dvě situace. Buď pronajímáte nemovitost prázdnou, bez vybavení, anebo nějakým způsobem částečně vybavenou s vaším movitým majetkem. Když už teda pronajímáte byt vybavený částečně, tak je velmi důležité do předávacího protokolu ty jednotlivé věci vypsat a třeba i vyfotografovat, byste měli fotodokumentaci, abyste právě mohli případně, když nastane ta situace, přijde exekutor do exekučního bytu k tomu nájemci a začne zabavovat věci, abyste mohli dokázat, že zrovna ta pračka, lednička, kuchyňská linka a tak dále, že jsou vaše. Pokud teda ten exekutorský vykonavatel to jako v té první fázi úplně nezjišťuje, takže on to zabaví a pak je víceméně na vás dokazovat to, že ty movité věci jsou vaše, tak vy právě můžete navrhnout takzvané vyškrtnutí z toho seznamu zabaveného majetku, když by ani o tom exekutor nerozhodl ve váš prospěch, tak poté se musíte obrátit na soud s takzvanou žalobou vylučovací a tam musíte právě už u soudu dokazovat, že ty jednotlivé věci jsou vaše. Dokazujete to účtenkama o nákupu, svědeckou výpovědí, tou fotodokumentací a tak dále, celými dalšími prostředky. Takže určitě doporučuji, i pokud pronajímáte částečně vybavené věci, ponechávat si účtenky, abyste případně mohli dokázat, že ty věci jsou skutečně vaše. Takže základ je mít opravdu velmi dobře sepsaný předávací protokol. Tak to jsme měli jenom úvodem pár informací o tom, jak si teda vybrat nájemce nebo na co dávat pozor. Ještě předtím, než uzavřeme nájemní smlouvu. A teď už se podíváme na některá ta ustanovení nájemní smlouvy, která posilují teda práva pronajímatele. Tak jistě víte, že v úvodu každé smlouvy o nájmu bytu máme nějakým způsobem vymezeny smluvní strany. Takže na jedné straně pronajímatel, budeme to brát, že to jsme my, a na druhé straně nájemce. Pozor dávejte na situaci, kdy vzniká
takzvaný společný nájem manželů. To znamená, vy pronajmete byt Janu Novákovi a on je v tu dobu svobodný, on se za, dejme tomu, rok ožení, tak té jeho ženě vznikne automaticky společný nájem. Takže i když ona není uvedena v té nájemní smlouvě, tak je automaticky nájemcem ze zákona. Takže vy pak, když byste ukončili tu nájemní smlouvu, tak ji musíte ukončit nejen s panem Novákem, ale i s paní Novákovou. Takže na to dávat pozor v případě vzniku při SJM. Tak, jelikož se ve své praxi setkávám s celou řadou nájemních smluv, tak vidím, jak hlavně lidé, kteří právě pronajímají svůj byt bez nějaké právní pomoci, tak dělají velmi, velmi velké chyby už třeba i v tom, že uzavírají nájemní smlouvu podle starého občanského zákoníku. Takže citují úplně staré paragrafy, úplně staré zákony, které už dávno neplatí, někde najdou nějaký vzor na internetu a z toho čerpají, což je pak velmi, velmi špatně. Právě hlavně v situacích, kdy dojde ke sporu mezi pronajímatelem a nájemcem. Takže hlavně pochopitelně postupovat podle nového občanského zákoníku. Tak, a když se podíváme na ty jednotlivá ustanovení. V prvním ustanovení máme zpravidla vymezen předmět smlouvy. Takže když hovoříme o nájmu bytu, tak pochopitelně tam bude vymezena ta jednotka, to číslo toho bytu, ta daná jednotka v tom daném domě. S tím, že jak už jsem říkal, je velmi důležité mít správně sepsaný ten předávací protokol, kde budou uvedeny ty všechny movité věci a další údaje ohledně stavu měřidel a tak dále. Pak se tam dále vymezuje i to, že pochopitelně s užíváním té bytové jednotky souvisí i společné užívání společných prostor toho daného domu, to znamená chodba, sklepy, schodiště a tak dále. Ale co je důležité je mít tam uvedeno v tomto článku nebo v tomto ustanovení. Je důležité na to pamatovat, že ten předmět toho nájmu, to znamená ten byt, je plně způsobilý k nastěhování, obývání a řádnému užívání. To je paragraf 2243 občanského zákoníku a byť se to zdá jako nadbytečné, tak zase v praxi jsou případy, kdy pokud toto ustanovení chybí, tak se pak ty nájemci různě jako vymlouvají, že vlastně jim byla pronajata nějaká nemovitost nebo byt, který není způsobilý k užívání. Jo? Že tam jsou třeba na zdech plísně a tak podobně. A vlastně zpochybňují to, že vlastně pronajímatel jim pronajal něco, co jako byt k užívání není způsobilý. Takže byť je to takové obecné ustanovení, tak je určitě žádoucí tam tuto zmínku mít. Tak pak se podíváme na část druhou a ta je účel nájmu. Tak v části účelu nájmu tam je vymezeno zpravidla to, že vy ten svůj byt necháváte výhradně za účelem bydlení, pochopitelně. To znamená ne ke komerčním účelům nebo nějakému jinému využití, ale výhradně k bydlení. S tím, že měly by tam být rovněž vymezeny takzvané osoby spolubydlící. To znamená ty osoby, které nejsou v pozici nájemce, ale budou tam ten byt užívat s tím nájemcem. Takže zpravidla jsou to rodinní příslušníci, přítel, přítelkyně, děti, rodiče a tak dále. Takže je žádoucí, aby tam bylo uvedeno jméno, příjmení a ideálně datum narození těch spolubydlících osob. Ono to souvisí, že jo, s těmi poplatky,
které se rozpočítávají mezi ty jednotlivé členy té domácnosti. Takže vůbec o stanovení těch poplatků a počtu osob. Tady je zase velmi dobré si stanovit v tomto ustanovení to, že nájemce má povinnost vám oznámit změnu v těch osobách. To znamená, pokud někdo přibude, pokud někdo naopak ubude, s tím, že teda ten počet osob by vám měl v nějaké době oznamovat. A pokud tak neučiní, takže je to zvlášť závažné porušení té smlouvy a může to být důvodem pro okamžitou výpověď ze strany toho pronajímatele. Takže toto doporučuji tam mít podle paragrafu 229.1 občanského zákoníku také uvedeno, protože v praxi se to taky prostě stává, že se nahlásí, že tam bydlí fyzicky dvě osoby a ono jich tam bydlí 4, 5, 6 a tak dále. A jsou s tím pak problémy, hlavně s ohledem právě na ty poplatky. Tak, třetí část máme vymezenou dobu nájmu. No a to je velmi důležité, protože dneska už vůbec to nefunguje tak, že se uzavírají smlouvy na dobu neurčitou, které jsou právě pro pronajímatele, respektive vlastníka, velmi nevýhodné. Právě v případech, kdy s lidmi jsou problémy a je potřeba se jich nějakým způsobem zbavit. Takže doporučuji vždycky na dobu určitou, ať už je to na 3 měsíce, půl roku, rok, to je vcelku jedno. S tím, že je nutné, nebo taky žádoucí, tam mít uvedeno, že jakékoliv prodloužení nájemní smlouvy bude sepsáno na základě písemného dodatku. Jo, takže že tam neplatí ta automatická prolongace toho nájmu, že pokud teda ten nájemce tam bydlí i po té době nájmu, takže se to automaticky prodlužuje. Vy si to naopak můžete v té smlouvě zakázat. Jo? Můžete si tam dát přímo větu, že ty smluvní strany se dohodly, že v rámci této smlouvy nebudou přihlížet k paragrafu 2285 občanského zákoníku a ten právě připouští tu automatickou prolongaci toho nájmu, když teda ty strany s tím souhlasí nebo respektive se nevyjádří, že s tím už dále spolu nechtějí pokračovat v tom nájemním vztahu. Takže určitě tohle si tam stanovte, to je taky velmi důležité. Tak, pak máme čtvrtou část, ta se týká práv a povinností smluvních stran. Takže práva a povinnosti smluvních stran. Tak tam je celá řada ustanovení, já vám řeknu jenom ty nejzajímavější. Jak už jsem říkal, určitě není na škodu, když tam je zmínka zase o tom předávacím protokolu, který teda obsahuje zároveň informaci o tom, že ten objekt je předáván ve stavu způsobilém k nastěhování a k užívání. S tím, že dále tam doporučuju si sjednat zákaz podnájmu toho bytu třetí osobě. Zase, abyste se vyhli komplikacím, že ten nájemce to bude chtít takzvaně na kšeft a bude to dávat do podnájmu nějaké další osobě. Takže toto si tam můžete stanovit s tím, že dalším právem ve váš prospěch by mělo být i to, že nájemce nesmí bez písemného souhlasu provádět jakékoliv stavební úpravy v tom bytě, jo, které se týkají nějakých podstatných změn, ať je to instalování nějakých spotřebičů nebo měnit nějaké sítě, plyn, elektřinu a tak dále. S tím, že to zase můžete podmínit tím, že pokud k tomu dojde, tak je to zase závažné porušení té smlouvy a zase to může být důvod, který může vést k výpovědi z nájmu okamžitě podle paragrafu 2288.
Můžete si rovněž smluvně ujednat to, že se s nájemcem dohodnete na tom, že on byt řádně pojistí ve smyslu pojištění odpovědnosti za škodu, kdyby tam způsobil nějakou škodu, tak že by to šlo z jeho plnění. Zase to můžete podmínit tím, že pokud tak neučiní, tak to bude hrubé porušení nájemní smlouvy. Tak, pak tam jsou už taková ustanovení, která jsou spíše obecná, že by vám měl ten nájemce umožnit nějaké průběžné kontroly, ale jenom v situaci, kdy je to potřeba. Určitě to není o tom, že ho tam budete chodit nějak často kontrolovat, ale aby, dejme tomu, jednou za dva měsíce, když budete mít tu potřebu, jste se přišli podívat, jestli teda se v té nemovitosti něco neděje a tak dále. Tak, pak bychom se koukli na oblast pátou, ta se týká nájemného a služeb. Nájemné a služby. Tak, víte, že nájemné zpravidla je teda splatné do 10. 15. dne toho daného měsíce, s tím, že zpravidla taky se to hradí převodem na účet, ale ta forma je víceméně na vás. S tím, že zase doporučuji, krom těch dalších ustanovení, si tam uvést, že pokud teda nájemce nezaplatí nájemné anebo poplatky za období jednoho měsíce, tak zase můžete tuto nájemní smlouvu vypovědět, ještě teda před uplynutím té doby, na kterou byla sjednána. Takže taky, aby to z té vaší pozice bylo silnější, z pozice pronajímatele. A to platí teda nejenom na ten nájem, ale i na ty náklady, na ty služby. Další věc je, aby ty jednotlivé platby za ty služby, to znamená hlavně teda dodávka elektřiny a plynu, aby tyto úhrady byly přímo na toho nájemce, to znamená, aby si tyto služby převedl na sebe. Jo, aby to nebylo psané na vás, protože zase se vystavujete riziku, že pokud ten nájemce nebude solventní, tak se může stát, že vám přestane tyhle ty služby platit, takže je lepší, pokud jsou přímo vedeny na toho nájemce. Tak, pak tam je mimo jiné otázka zúčtovacího období. Víte, že to je zpravidla jednou za rok. Provede se vyúčtování těch jednotlivých služeb a následně by teda mělo dojít k vyrovnání těch jednotlivých závazků vůči sobě. Tak, pak tam je část šestá, ta se týká jistoty. Tak, víte, že jistota se teda je zpravidla ve výši dvou až třech nájmů, podle toho, jak to vyhodnotíte, s tím, že ta jistota pochopitelně slouží teda k tomu, pokud vzniknou nějaké nedoplatky, aby se právě ty finance mohly vzít tady z té jistoty a uhradit, nebo pokud by došlo ke vzniku nějaké škody na straně toho nájemce, tak aby teda došlo k náhradě té škody z té jistoty. Tak, to je poměrně jednoduchá část. A pak tu máme taky část, kde lidé hodně dělají chyby. A to je část sedmá, ta se týká skončení nájmu. Tak, nájem končí čtyřmi způsoby. Za prvé je to tou dobou, na kterou byl sjednán. Za druhé je to dohodou, za třetí je to výpovědí a za čtvrté je to rozhodnutím soudu. Častější jsou ty první tři případy a problém bývá v těch výpovědích, protože když je to na dobu určitou a ta uplyne, tak to zpravidla problémy nedělá. Když je dohoda na straně pronajímatele i nájemce, když se dohodnou, je to také jednodušší.
Ale pokud musíte přistoupit k výpovědi, tak ta už je poměrně komplikovanější. Výpověď musí být pochopitelně písemná, s tím, že zpravidla výpovědní lhůta je 3 měsíce. Nicméně vy si můžete právě stanovit penzum jakoby případů, kdy dojde ke zvláštnímu nebo zvlášť závažnému porušení té nájemní smlouvy a můžete to vypovědět bez výpovědní doby. A požadovat teda, aby nájemce byt teda nějakým způsobem bez zbytečného odkladu odevzdal. Tam doporučuji určitě uvést ty konkrétní závažná porušení té smlouvy. Ať už jsme hovořili o tom, že teda tam ten nájemce přihlásí osoby a nedá vám o tom vědět. Ať už je to otázka, že třeba právě ten byt dal do toho podnájmu a vy o tom nevíte. Může to být případ těch stavebních úprav, že tam prováděl něco, o čem vás neinformoval. Je to celá řada případů, zase vám řeknu jenom ty nejzajímavější. No, když už teda dojde k ukončení toho nájmu, tak pochopitelně ten nájemce by vám měl ten byt předat vyklizený, víceméně ve stavu, který jste mu předali vy. Zase je velmi důležité sepsat předávací protokol nejenom teda u předání bytu, ale při teda vzniku toho nájmu, ale i při tom skončení toho nájmu, kde se zapíšou veškeré věci, ať už se to týká poškození nějak toho majetku, těch stavů měřidel a tak dále. S tím, že víte, že je problém, že nájemci leckdy jsou v situaci, kdy jim sice skončil nájem, došlo třeba k té výpovědi, která byla řádně doručena, uplynula ta výpovědní lhůta, ale ti lidé vám tam pořád bydlí fyzicky. A tohle je velmi ožehavá otázka, protože úplně standardní postup je, že pokud vám někdo bez právního titulu, to znamená bez té nájemní smlouvy, pořád užívá fyzicky tu vaši nemovitost, tak vy byste měli dát k soudu žalobu na vyklizení. A až to projde soudem, tak pak teprv exekutor může fyzicky toho nájemce vystěhovat z toho vašeho bytu. Na druhou stranu nový občanský zákoník umožňuje takzvanou své pomoc, která je tak jako na hraně, protože když si ve smlouvě stanovíte, že teda v případě, že ten nájemce vám tu nemovitost nechce opustit, tak vlastně vám uděluje v úzovkách jako splnomocnění k tomu, že vy do toho bytu můžete vstoupit a na jeho náklady mu ty věci, které tam má, ty movité, vystěhovat a někde uložit v nějaké úschovně, s tím, že pochopitelně nenesete žádnou odpovědnost za ztrátu, poškození těch věcí, a udělat to touhletou takzvanou své pomocí. No, je to asi případ od případu, protože znám situaci, kdy takhle pronajímatel se rozhodl, že to bude řešit. Dokonce si pozval asistenci městskou policii a za právě asistence té městské policie toho člověka jako fyzicky vystěhoval. Jo, vystěhoval mu ty věci, odvezl na místo do úschovy a takhle se ho de facto v úzovkách zbavil, vyměnil zámky a takhle to skončilo. Jo? S tím, že je otázka vždycky, koho proti sobě máte, protože ten nájemce by najednou mohl tvrdit, že jste se tam paradoxně vloupali do svého bytu, jemu se třeba něco ztratilo a tak dále. Takže to nejsou vždycky úplně tak jasné situace a je potřeba k tomu přistupovat velmi obezřetně a vždycky tak nějak podle té dané situace. Tak, pak máme předposlední část, 8. To je taková nepovinná položka, málo kdo na to přistoupí, ale když si to nazvete něco jako zvláštní ustanovení,
Tak tam, pokud ten nájemce s tím souhlasí, tak vy si právě pro ty případy, kdy s těmi nájemci jsou problémy, můžete ujednat takzvanou doložku vykonatelnosti, která právě ve formě notářského zápisu nebo exekutorského zápisu, která pak vám slouží jako podklad právě pro to fyzické vystěhování, když ten člověk neplatí a má problémy. Ale málo kdo na to přistupuje, ale určitě je to další možnost, jak se toho nájemce zbavit v situaci, kdy dělá problémy. No a pak už je poslední část, závěrečná ustanovení, tam to většinou není nic složitého, to už jsou takové ty v celku jednoduché věci týkající se toho, že teda veškeré změny nájemní smlouvy se činí pouze písemně, včetně podpisu obou stran, že smlouva je vyhotovená v tolika a tolika vyhotoveních, že byla sepsána svobodně, bez jakéhokoliv nátlaku, nikoli v tísni a tak dále. To jsou taková ty proklamativní ustanovení, platnost a účinnost smlouvy a tak dále. Pak datum a podpisy pro najímatele a nájemce. Závěrem bych vám možná řekl takovou perličku, co také lidé sem tam využívají, aby se maximálně chránili, když pronajímají svůj byt. Je to ale trošku komplikované, protože můžete se rozhodnout, že budete pronajímat svůj byt a vy ho dáte do nájmu někomu z příbuzenstva, dejme tomu, já budu vlastník bytu a dám ho do pronájmu třeba bratrovi. Takže s ním uzavřu nájemní smlouvu a ten můj bratr by pak následně toho skutečného nájemce dal do podnájmu. To by byl ten skutečný člověk, který by tam bydlel. No a v čem je ta výhoda? Výhoda je totiž v tom, že pokud by jsme byli takhle domluveni a ten skutečný nájemce, který tam de facto bydlí v podnájmu, protože má sepsanou podnájemní smlouvu s mým bratrem a dělal by nějaké problémy, to znamená neplatil by, nebo nějaké jiné komplikace by tam byly, tak jemu ten podnájem totiž zaniká v situaci, kdy já ukončím nájem s tím mým bratrem. Takže já bych se domluvil s mým bratrem, že nájem končí dohodou třeba klidně k dnešnímu dni a s podnájmem totiž automaticky, teda s nájmem automaticky končí podnájem. Takže vy nemusíte řešit výpovědní lhutu. Jo, nebo nějakým způsobem ukončení vůbec té podnájemní smlouvy, protože byste ukončili nájem s tím svým rodinným příslušníkem nebo s kým se domluvíte, který s vámi bude spolupracovat. Takže to je ještě taková jako zajímavá rada na závěr, jak to taky jde dělat. Je to komplikovanější, že tam je ten další subjekt, který mu to formálně dáváte do pronájmu, ale možné to je a praktické to pak v těch situacích taky je. Takže to bylo něco k dnešnímu tématu. Děkuju za pozornost. Když by vás napadly nějaké dotazy, tak určitě pište do komentářů. Když budu vědět, tak vám odpovím a jsem rád za dnešní vaši pozornost a zase někdy u svobodné poradny se uvidíme. Na viděnou. Hezký zbytek dne.